Milí rodiče, dobrý den. My jsme si pro vás připravili vánoční besídku, tak se pohodlně usaďte a my jdeme na to. Ahoj! Ahoj! Tak, se zapustí a pustí náhlas, prosím. Tak, nachystáme se, koukneme všichni na mě a zvoníme. Zatleskáme si a
Ukloníme se, ukloníme. Ještě výborně. Skvěle. Tak a my poletíme jako vrány, ano. Nachystáme křídla. Přiletěla vrána, sedla do trní. Přiletěla druhá, sedla vedle ní. Přiletěla třetí, sedla na špičku. Ještě vánoční písničku. Tak připravit pozor a jdeme na to. Připravíme se, hezky ručičky na dubky a medvěd klepe peřinu, už se chystá na zimu, záležet si musí dát, až do jara bude spát. Zásoby má do pěti, než napočteš do pěti. Jiříček počítá? Prstíček nachystáme a cinkáme.
Thank you.